Jana Rasilinky. V úseku Malostranská Brusnice je vedena přes zastávky Chodkovy sady, Hradčanská a Prašní most. Linka nejede přes zastávku Pražský hrad. Náhradní doprava není zavedena.
Strašný most. Příští zastávka Krušnice.
Česká a Krutonoše. Linka nejede přes zastávku Pražský hrad. Náhradní doprava není zavedena.
zastávka Malostranská. Očekávala jsem. Ale tady taky Národnímu divadlu skočila.